Kotli s Frankem. Nazdar bando, čau kluci a holky, vítám vás u dalšího dílu pořadu V kotli s Frankem. Dneska, prosím pěkně, pozor, virbl, se podíváme zpětně na to, jaký byl letošní ročník festivalu Rock for People. No, mohl jsem s tím přijít trošku dřív, nebudu kecat, ale tak znáte to, jak to chodí. Přijedete z festivalu, jste celý hotový, doháníte nějaký resty, který jste nabrali během toho, co jste byli na festivalu. No a nehledě na to, že mě postih nějaký soplik, takže jsem musel s celou dotáčkou na report z tohohle úžasného festivalu trošku počkat. Ale teď už tedy první dojmy z toho, jaký letošní rokáč byl. Řekněme si něco málo ke kapelám, který jsem viděl a který jsem stihl natočit. Řekněme si taky něco k festivalu jako takovýmu. No a... Takže se teďka pojďme přesunout k záběrům z celého festivalu, abyste viděli, jaký to tam vůbec vlastně bylo. Ještě než se vrhnu na hodnocení kapel a jejich koncertů, tak bych rád vypíchl, že tentokrát, teda pro mě to bylo velice pozitivní, musím pochválit místo presscampu, respektive workcampu, kde jsme mohli kempovat, my, kteří jsme tam přijeli jako novináři. Velice dobře vybraná pozice, tentokrát se mi podařilo chytnout místo kousek od plotu, kde stál velký strom, takže tam byl vlastně celou dobu stín. No, až potom jsem zjistil, že za tím plotem kousek je tuňka, takže každý večer jsem ještě k bordelu z okolí poslouchal taky kuňkání žab, což bylo velice romantický a velice super, protože u toho se nedá prostě spát. Ale to v žádném případě není negativum vůči festivalu jako takovýmu, tohle si prostě člověk jen tak nevybere. Každopádně první co, jasně, přijedete, odbavíte se, postavíte si stan a jdete rovnou do areálu. Bylo takový dost nezvyklý, že vůbec jsem na tom Rock for People, na tom velkém Rock for People. Pro boha, teď je to první velký hudební festival po 3 letech, když neberu zmenšený edice z těch loňských let. Každopádně bral jsem to jako takovou kulturní událost, nejenom jako festival jako takovej. No, celý první den se mi vlastně jako držel tenhle ten feeling toho, že ježišmarja, co se to vlastně děje, kde to jsem, proč je tady tolik lidí a tak dále a tak dále. Ale teď se pojďme vrhnout na to, jak vypadaly vlastně první kapely a jak dopadly jejich koncerty. Hnedka první jsem si nemohl nechat ujít první kapelu celého festivalu a to byly The Complication. Kluci hráli výborně, šlapalo jim to. Hele, zvuk parádní, nemám k tomu absolutně co vytknout. Sečtenou podtrženou první kapela dnes se toho ujala velice pěkně a nechala místo pro další, a to sice první zahraniční kapelu, kterou byli Trashboat. Trashboat se do toho taky pustil dost dobře, nemám tomu vlastně jakoby co vytknout, kromě jedné věci, a to sice, že si možná mohli tak trochu odpustit ten cover na Linkin Park. Jestli si vzpomínám správně, tak hráli Given Up, jestli se nepletu, ale tak už je to 14 dní, tak jsem to možná zapomněl. Neříkám, že by ten cover byl zahraný špatně, ale Ježíš Maria, soustřeďme se na to, co máme ve svém vlastním repertoáru, než aby jsme museli dávat covery. A nebyl jsem úplně jediný, komu to přišlo takový, jakože cenilo tam zuby trošku víc lidí. Takže si myslím, že tohleto si kapela mohla odpustit. No, ale tak dobrý. Zahráli to, co se dá dělat, už to neodpářou. Další kapelou byly Hot Milk. To jsem nevěděl úplně co odčekávat, ale nakonec to bylo fajn, bylo to super. Úplně jsem se z toho na prdel neset. Budiš, řekl jsem o tom, že to jsou takový Hellstorm pro chudí vlastně. A nebyl jsem úplně daleko od pravdy, představte si prostě Hellstorm, akorát ještě s chlapským vokálem, mimo toho ženskýho, a dostanete tak nějak Hot Milk. Ale musím říct, že teda show to byla parádní, rozhodně se na to dobře koukalo, a byl to vlastně první koncert v Šapito, ve velkém stanu stage Evropa 2, takže jsme si mohli konečně zkusit, jaký tam bude vlastně zvuk. A tady se dostávám k prvnímu negativu celého festivalu. Jak tohleto velký Šapito, tak i to menší, měli horší, daleko horší zvuk než venkovní stage. Možná je to právě tou konstrukcí jako takovou, že je do špičky, tak jako vlastně zvláštně. A nebo nevím čím, jestli technikou nebo čímkoliv, ale z 95%, jakmile jsem šel na koncert do Šapita, tak byl špatný zvuk. Bohužel, byl bych rád, kdyby se tohoto v budoucnu změnilo. Úplně se nejsem jistý, jestli na posledním velkém Rock for People, čili 2019 a zároveň i 2018, jestli v těch Šapito byl tak špatný zvuk. Rozhodně se nepamatuju tak špatný zvuk ani třeba v Hangáru. Tak doufejme, že se to třeba do dalších let zlepší. Ještě teda doplním, že zvuk byl sice horší než na venkovních stagech, ale rozhodně to nebylo tak, že by se ta kapela nedala úplně poslouchat.
Takový byl tedy Hatmilk, no a v tuhleto chvíli jsem se přesouval pomalu a jistě na přípravu na koncert Ghost Kida, na kterého jsem slyšel samou chválu, až teda těsně před tím koncertem tak mi pár lidí říkalo, že když ho viděli přednedávnem na Fight Festu, kde vlastně poprvé vůbec vystoupil živě, tak že to zas takový masakr naživo úplně není. Tak jsem byl rád, že se můžu přesvědčit na vlastní oči a uši. No a do té doby, dokud jsem byl ve Fotopitu a měl jsem na sobě, nebo měl jsem v uších sluchátka, tak bylo všechno v pohodě. Jakmile jsem ale po třech písničkách odešel pryč a šel jsem ze šapitou vlastně na kopeček se chvilku odpočinout a sundal jsem si ty sluchátka, tak jsem zjistil, kde je ten pruser. Sushi neboli frontman kapely Ghost Kid vůbec ten problém není. Není to ani ta kapela jako taková. Je to hlavně doprovodný zpěv. Ten basák, nebo teď nevím, jestli basák nebo kytarista, kdo zpívá ty doprovodný zpěvy, byl fakt hrozně falešnej. Takže sorry, ale ne, to se nedalo poslouchat. A nehledě na to, že jeho vokál byl vystřelený úplně strašně vysoko, takže šlo si de facto jenom jeho. Nicméně koncert jako takovej kapely Ghost Kid byl skvělej, takže určitě doporučuji si na ně někdy zajít, až tady zase budou. Pro ty, kdo neví, kdo Ghost Kid jsou, tak Sushi, frontman Ghost Kid právě, je bývalým frontmanem kapely Electric Callboy, dříve známý jako Eskimo Callboy. Ještě chvilku před Ghost Kidem jsem se stihl projít jenom kolem koncertu kapely As Everything Unfolds, no a musím říct, že na to, že jsem si tak trochu myslel, že tady tu kapelu nikdo nezná, tak Rock for People velice dobře překvapil a As Everything Unfolds měli vlastně plný celý malý šapito. No a koncert to byl opravdu dobrý. Musím uznat, že na to, že se jednalo o první den a o jednu z prvních těch více tvrdších kapel, tak se s tím As Everything Unfolds velice dobře vypořádali. Další na seznamu byli mláčci davu Skindred. Na Skindred si pamatuju naposled, myslím, že v roce 2018, jestli se nepletu, když jsem je viděl na aerodromu a totálně jsem se z nich sedl na zadek. No jenomže tam byl problém ten, že hráli pro strašně málo lidí. Celkově se aerodrom proslavil, nebo tenhle ten velký aerodrom se proslavil tím, že tam bylo hrozně málo lidí. Ale o tom tady teď mluvit nebudu. Tentokrát Skindred hráli na velký venkovní stage, kde hráli před velkým množstvím lidí. No a samozřejmě to jim dodalo tu zpětnou energii, kterou oni potřebujou. Hele, výborný koncert. Za mě jeden z největších highlightů toho prvního dne a pokud nevíte, kdo Skindred jsou, tak doporučuji si poslechnout a hlavně doporučuji zajít na jejich koncert a budou ho tady mít na podzim tohodle roku. Takže určitě to nezmeškejte a zajděte si na ně. Zase se vrátím zpátky k tomu hraní různých coverů. Už jsme tady měli Trashbolt, který hráli cover na Linkin Park a tentokrát tu byli i Skindred, který ale vzdali hold Eddiemu Van Halenovi, když zahráli kousek Jump, nebo zahráli respektive frontman Skindred si vzal klávesy do ruky a hrál tak nějak jakože no do playbacku prostě ten tu úvodní melodii vlastně ze songu Jump. Takže bylo to hezký, bylo to zároveň i vtipný a šlo vidět, že to je prostě vzdání toho holdu Eddiemu Van Halenovi. No a skončili Skindred, já jsem se chystal si chvilku asi odpočinout, protože už jsem měl docela naběháno a najednou jsem zjistil, že na malý stage, nebo respektive v malém šapito, tak bude hrát dánská kapela Myl. Původně jsem si myslel, že nevystoupí, nakonec rozuzlení celého příběhu bylo takový, že na Rock for People měla vystoupit zpěvačka My. Ta to odřekla, že nepřijede, už nevím z jakého důvodu, ale to je každopádně jedno. No a na soupisku přibyla právě dánská metalová kapela Myl. To mě úplně obešlo a říkal jsem si celou dobu, že ty tam vystupovat nebudou, protože se mi prostě prohodil název. Myl mají oproti M jenom to L na konci, takže asi chápete, proč jsem byl tak zmatený. No nicméně, podíval jsem se na Instagram stories právě kapely Myl a zjistil jsem, že mají za chvilku vystupovat na stage ČT Art na Rock for People. No tak jsem tam okamžitě běžel, abych se podíval, o co jde. Samozřejmě tu kapelu dobře znám a jak bych řekl, jsou to takový stravitelnější Dev Heaven, čili takovej ten, nechci úplně říkat hipsterský, ale nic lepšího mě teďka nenapadá, takže řeknu hipsterský black metal. Každopádně může vám být asi jasný, že jakmile je to ze severu, tak je to taková chladnější, ponurejší hudba, ale na Rock for People se to našlo svoje místo, přišlo dost lidí a nakonec si koncert Myl hodně lidí hodně chválilo. Takže musím říct, že ano, dovážet tvrdý kapely na Rock for People je určitě ten správný tah. A
pořadatela, dělejte to určitě častěji. Každopádně odmlil jsem se přesunul z malého šapita do velkého šapita, a to tentokrát na koncert tuzemských Skywalker. Jen tak připomínám, že pokud nás sledují fanoušci Skywalker, tak na YouTube visí záznam pořadu od poslecha Toma Fredeho, kde byl hostem právě frontman kapely Skywalker Jay Kuchera. Já jsem si vlastně osobně nikdy ke Skywalker nějak cestu nenašel, nikdy mě to úplně extra neoslovilo, ale co na Skywalker miluju, je to, jakým způsobem do toho dupou a kolik toho za tu dobu své existence udělali a kam se svojí hudbou dostali. No nicméně dostali dost dobrý čas na hraní, dostali velkou stage, tak jsem moc zvědavej, jak se s tím kluci poperou. Hele, suma sumárum, 10 z 10. Tam nebylo absolutně nic špatně. Já jsem stál v tom fotopitu, jenom jsem koukal ze zdola a říkám, wow, jako to je fakt skvělý. Absolutně nebudu používat žádný přirovnání typu na to, že to je česká kapela. Ne, neexistuje. Takový je přirovnání, prosím, už nikdy neříkejte, protože to nechci říct, že byste tím tu kapelu schodili, ale proč byste to měli říkat? Když pojedete do Británie na nějaký koncert a uvidíte tam menší nebo střednědobou britskou kapelu, tak vám taky nikdo místní neřekne, na britskou kapelu dobrý. Ne, to se říká prostě jenom u nás a tohle je ta koule, kterou si za sebou taháme. Nic, odskočil jsem od tématu, Skywalker na výbornou, fakt skvělý. Za ten první den bych řekl, že jasně neviděl jsem úplně všechny české kapely, které tam ten den vystupovaly, ale myslím si a troufám si říct a slyšel jsem i o ostatních, že to byl jeden z nejlepších českých koncertů právě toho prvního dne. No a pomalu jistě se blížíme do finiše prvního dne, a to sice s kapelou Biffy Clyro, na kterou jsem se ohromně těšil a přečili moje očekávání. Viděl jsem je poprvé, bylo to skvělý. Byl to vlastně jako asi jediný koncert, na kterém jsem vydržel od začátku do konce a nelituju toho. Koncertovala hodinu a půl, tuším, a bavil jsem se náramně a neskutečně. A i lidi okolo mě. Biffy Clyro předvedli úžasnou rockovou show a můžete se zároveň těšit, teď už to můžu propálit, na rozhovor s nima. A to v dalším díle pořadu Na kus řeči s Frankem. Biffy Clyro tedy uzavřeli první den na Rock for People a to velice dobře. No a já už jsem se potom chtěl přesunout jenom na koncert Red Zeda, který sice není úplně tou cílovkou, kterou my tady oslovujeme, ale tak chtěl jsem se jít na něj podívat. No, z nedarání přišla zpráva, že Red Zed nevystoupí kvůli údajnému rušení nočního klidu. No, jak to nakonec bylo? Bylo to tak, že opravdu výjimku dostalo jenom pár kapel, a to takových těch velkých, jako třeba Fall Out Boy nebo Green Day, a veškeré koncerty od druhého dne Rock for People, který byly po půlnoci, tak se přesunuli do těch krytých stagí, čili těch Šapito, Evropa 2 stage, ČT Art stage. Víc jsem do toho nějak neril. Dobrý, OK, prostě stane se, doba je divná a nechali jsme to být a šli jsme prostě dál. Čili co se týče koncertní stránky a vystoupení kapel, tak první den špička, fakt výborný. Počasí se povedlo, tentokrát jsem se stihl i namazat, takže jsem se nespálil, haha. Nemám absolutně prvnímu dni co vytknout. Co jsem tak slyšel za neduhy, co se stěžovali ostatní, tak bylo málo vody, málo košů a málo toek. Ale když se přesuneme do druhého dne, tak už víme, že se to zlepšilo. No a jsme u druhého dne festivalu Rock for People. Skočíme tam do toho rychle a mimochodem ještě se vrátím zpátky k tomu dni prvnímu a je to asi upozornění i na všechny ty ostatní dny. Nejsem si úplně jistý, že dodržu přesně ten harmonogram toho, jak jsem ty kapely viděl, takže se za to předem omlouvám. Vím tak nějak zhruba, co bylo první, co bylo poslední, ale to, co bylo mezi tím, tak možná trošku přeskakuju, takže pardon a děkuju za pochopení. Nicméně den druhej. První kapela, na kterou jsem vyrazil, byly Glad for Today, na který jsem se hrozně těšil. No a cestou na Glad for Today, tak jsem zahlídl i kousek koncertu kapely Happy Days. To bylo hodně unavený a utrápený. Hráli vlastně ve velký šapito pro pár lidí, teda, protože samozřejmě všichni ještě tak nějak dospávali. Jejich koncert začínal tuším někdy o 11. dopoledne. Takže se nedalo čekat, že by tam bylo nějak extra plno. No ale ani tak jako Happy Days nepředvedli nic moc extra zásadního. Jestli se nepletu, tak tahle ta kapela je na turné, nebo byla na turné s kapelou Neck Deep, která vlastně ten samý den taky vystupovala na Rock for People a ke kterým se ještě dostaneme. No ale nebylo to úplně to, co bych si představoval od toho pop-punku, který já mám zrovna rád. Nicméně, jak jsem říkal, první kapela, na kterou jsem hlavně šel, tak byly Glad for Today, kamarádi z Hradce Králové, který přednedávnem vydali novou desku.
Byl jsem hrozně zvědavý, kolik se na něj přijde podívat lidí, jak se poperou s koncertem na velký venkovní stage na Rock for People a musím vám říct, že to bylo výborný. Hlavně já jsem přicházel na ten koncert a všude davy lidí. Výborný, ty bláho, super. Konečně se dostává klukům z Glad for Today ta pozornost, která se jim má dostávat a doufám, že tohleto budou akorát stupňovat a že se jim to bude dařit takhle dál. Koncert jako takový výborný, nemám mu absolutně co vytknout, tím bych to shrnul 10 z 10. Hele, super. Další, na koho jsem se šel podívat, byli Boston Manor. Ty tentokrát vystoupili na úplně nový stage, která byla na Rock for People a tuším, že se jmenovala Tlustá Berta. No, velká stage, která byla v provozu až od druhého dne festivalu, protože prostě nebylo dost času na to dostavět jí během těch předchozích dnů. Každopádně obří stage, připravená hlavně pro ty velké kapely a první, kdo tuhletu stage otestoval, byly právě Boston Manor. Tahle kapela není v Čechách žádnou neznámou, vystupují tady často a vystupují tady pro mraky lidí. Jsou to taky miláčci davu a i tady ten koncert na Rock for People se jim povedl. Já osobně jsem Boston Manor viděl, myslím, že po druhý nebo po třetí a musím říct, že tenhle ten koncert byl zdaleka nejlepší. A rovnou skáču na další kapelu, která vystoupila na tomhletom velkém pódiu, protože mezi Boston Manor a Neck Deep, kterým se budeme věnovat teďka, tak jsem měl nějaký ten rozhovor, takže jsem nemohl vidět žádný jiný kapely. Každopádně Neck Deep. Jedna z hlavních kapel, na kterou jsem přijel na Rock for People a bylo to poprvé, kdy jsem Neck Deep mohl vůbec vidět, protože vystoupili v Čechách poprvé. Neck Deep byli prostě výborní. Ale jedna z nejlepších kapel celého Rock for People. Tam nebylo absolutně nic špatně, nebylo tam absolutně co vytknout. Kapela se bavila. Mraky lidí přišly, kteří se všichni bavili. No, jako fakt prostě paráda. Tam není, nebo neslyšel jsem jedinýho člověka, který by mi řekl, hele, Neck Deep byli špatný. Jasně. Na Rock for People se najdou lidi, kteří nemají třeba rádi ten žánr a to je naprosto v pořádku. Takže se nebyli na ty kapele podívat. Ale kdo na Neck Deep byl, vám řekne 100%, že to byl jeden z nejlepších koncertů celého Rock for People. Budu jenom tajně doufat, že se na Neck Deep můžeme taky brzo těšit zase v České republice a že je tady třeba v Praze uvidíme, já nevím, v Meat Factory, v Roxy nebo někde podobně. Z velký venkovní stage jsme všichni udělali čelem vzad a šli jsme na tu trošičku menší, a to sice na YouTube Music Stage, kde se akorát chystali John Vohwalker odpálit svůj další koncert. A zase jedna taková kulturní vsuvka. Pokud máte John Vohwalker rádi, tak zabrouzdejte tady na náš kanál na YouTube, kde je záznam celé od epizody od poslechu Toma Fredeho, kde byl hostem Filip Blček, basák právě z John Vohwalker. Co bych o klucích a jejich koncertu řekl? To je těžký, když jako vydáváte kapelu každý rok třeba dvakrát, třikrát, tak už se pak jako nic moc extra říkat nedá. Ale je pravda, že s každým koncertem tahle kapela prostě roste. Myslím si, že kromě Vypsaný fixy a Ivana Mládka, tam nebyla asi kapela, která by měla na svém koncertě víc lidí, než právě byly John Vohwalker, co se českých kapel týče teda. Nasazení bylo perfektní, koncert odehraný skvěle. Maťo, zpěvák z John Vohwalker, si něco udělal během toho jejich setu s ramenem, tuším, že když plul na lidech na takový nafukovací lamě. Takže Maťo, jestli tohleto vidíš, tak ti přeju brzký uzdravení. Každopádně, jak říkám, koncertu kapely John Vohwalker nemám absolutně co vytknout a dávám tomu stejně, jako jsem dal třeba Skywalker 10 z 10. Další páni na holení byli Boy Bleach. Tahle ta kapela se tady představila na poset s Youngbloodem, když hrál v Holešovicích. Ale vzhledem k tomu, že jsem na tom koncertě nebyl, tak jsem byl zvědavý aspoň teda, kdo vlastně byl ten předskokan, který před Youngbloodem byl. Jak bych to tak popsal? No, je to přesně taková ta kapela, kterou byste očekávali před Youngbloodem. Hezký kluci, zvláštně vystrojený, namouděný a tak dále, hudebně takovej alternativní rock, každopádně energetický, bylo to velice dobře odehraný, bavil jsem se, nevydržel jsem teda sice až do konce, ale musím říct, že pokud tohleto samý předvedli i tady v Holešovicích ve Sportovce, tak to musel být určitě výborný koncert. No ale na mě už čekala další velká kapela a to sice Skillet, který hrál taky na velký stage komerční banky. Skillet jsem taky už viděl několikrát, takže jsem věděl moc dobře, do čeho jdu. Nekonal se žádný extra velký překvapení, koncert odehraný velice dobře, byl to vlastně průřez jejich největšíma hitama, spousta lidí na ně čekalo, spousta lidí se taky náramně bavilo. Je to prostě to, co od Skillet můžete čekat, takový ten klasický americký metal, nebo u nich to vlastně není ani metal, u nich je to už de facto rock. Ona je to velká
halová stadionová kapela v Americe. Ale tady pro nás, tak ano, na festivalech přijde hodně lidí. Možná, jestli byste s tím narvali Roxy, teď se, možná se pouštím na tenký led, nejsem si úplně jistý, kde tu měli mimo festivaly naposled Skillet koncert. Takže možná je to třeba i něco na O2 Arenu, nevím, fakt těžko říct. Každopádně, prostě průměr. Jako je to velice dobře odehraný, dobře se na to kouká samozřejmě, ale není tam nic, z čeho bych si já aspoň teda osobně sedl vyloženě na prdel. Ale je to velká kapela, spousta lidí, jak jsem říkal, se bavilo, takže jo, evidentně to asi funguje. Nicméně přišel čas se podívat znovu na legendy žánru, a to sice na Silverstein, který, musím říct, nesklamali, jako vždy. No, nebo respektive, abych vám pravdu řekl, Silverstein jsem viděl třeba po pátý teďka na Rock for People. Nejlepší koncert vůbec, který jsem od nich kdy viděl. Ty bláho, ty kapely mají takovou formu, že to není ani možný. Všechno odspívaný čistě, ani jedna nota zahraná špatně. Zase, ten setlist byl postavený jak z těch hitů, který velmi, velmi dobře známe, ať už z desek Discovering the Waterfront nebo nějakých jiných, tak i samozřejmě z toho novějšího materiálu. A wow, jako prostě bylo to skvělý, hrozně se to lidem líbilo, včetně mě, takže 10 z 10. Čemu jsem se teda musel ve velkém smát, bylo to, když jsem se bavil s holkama z press centra, který mi říkali, no hele víš, oni jako kapely moc teďka rozhovory nedávají, stejně tak jako meet and greety a podobně, protože se furt bojí covidu. Ono je to docela logický, pokud by někoho v té kapele postihl covid, tak musí zrušit několik koncertů, nebo dokonce možná i celý turné. Takovýhle pruser s prominutím se stal nedávno, nevím přesně v jaký zemi, ale na koncertě Rolling Stones, kde na ten koncert přišlo dejme tomu 65 tisíc lidí, no a hodinu a půl před tím koncertem přišel pořadatel na pódium a všem celému tomu davu řekl, hele sorry, koncert Rolling Stones se nebude konat, protože Mick Jagger dostal covid. A v tom jsou prachy a prachy. Takže já se těm kapelám vlastně ani jako nedivím. No nicméně proč to říkám? Protože na jedné straně byla tahle ta informace. Na druhé straně frontman z kapely Silverstein o několik hodin později po jejich koncertě se promenádoval vesele mezi lidma na Rock for People. No ale zpátky ke kapelám. Z YouTube stage jsem běžel na stage Petra Svobody. Mimochodem, tady se chvilku zastavím. Proč stage Petra Svobody? Tahle ta stage byla pojmenovaná po tomhletom pánovi z toho titulu, protože před, jestli se nepletu, dvouma nebo třema rukama umřel a byl to člověk, který byl neodmyslitelně spjatý s festivalem Rock for People. Takže tohleto bylo vlastně uctění jeho památky a jsem hrozně rád, že to organizátoři nebo respektive festival Rock for People udělal. Vehnalo to trošičku slzičku do oka, ale bylo to fakt skvělý, takže moc krát za tohleto díky. Na stage Petra Svobody se chystali zrovna kluci z kapely The Drain, na který jsem byl taky velice zvědavý, protože jsem je dobrý třeba 4 roky neviděl a od té doby hlavně vydali novou desku, takže jsem chtěl slyšet, jak to vlastně všechno vyzní v živém provedení. A zase, to je jedna z těch kapel, kterou můžete v průběhu třeba 5 let vidět 10krát a s každým tím koncertem se budou zlepšovat. Pokud máte rádi starý dobrý rock'n'roll, s příměsí trošičku sem tam nějakého moderního roku, tak si určitě na Drainy někdy zajeďte nebo zajděte a určitě si je poslechněte na Spotify, na YouTube, na Benzonu, Bandcampu, já nevím kde všude prostě. Každopádně výborná kapela. Jejich koncert opět 10 z 10, nemám tomu absolutně co vytknout, skvělý zvuk, skvěle odehraný, skvělá stage presence. Moc krát díky kluci, náramně jsem se bavil. No a chvilku po Drainech jsem si dal, jsem chtěl říct šlofíčka, to nebyl úplně šlofíček, ale dal jsem si výbornou čepovanou kofolu, sedl jsem se do lehátka u kofola stánku a čekal jsem naproti Evropa 2 Šapito na koncert legendárních britských Enter Shikari. No a bacha na to, já nejsem žádný extra velký fanoušek kapely Enter Shikari a tohle to bylo po druhý, kde jsem je viděl, jestli se nepletu, samozřejmě s jejich tvorbou jsem z desek tak nějak jakože obeznámený, ale věděl jsem, že můžu čekat výbornou show. Tak, fajfka, odškrtnu to, to se stalo, výborná show. Lítali konfety, tancovalo se, fakt super. No, po třech písničkách jsem se vrátil zpátky na lehátko ke kofola stánku a jenom jsem z dálky poslouchal a koukal se, jak ten koncert vlastně probíhá. Hele, a můžu vám říct, že teda výborný.
protože tady ten koncert mě donutil k tomu si Enter Shikari znovu poslechnout. A až tady příště budou, tak se na ně určitě zajdu. Já vím, že na ně spousta lidí nedá dopustit a spousta lidí na ně přísahá. Já jsem jako nikdy tohleto úplně nechápal, protože jsem se k jejich hudbě nějakým způsobem nemohl dostat. Ale tohle byl zrovna ten koncert a ten bod, který mě přesvědčil o tom, že Enter Shikari jsou opravdu výborná kapela. Mwah! No a dostáváme se pomalu ještě do konce. Největší kapela tohodle dne, která vystoupila, tak byly Royal Blood. A Royal Blood vystupovali na ty extrémně velký stage, neboli na Komerční banka stage. A jo, jako super, super koncert, výborně odehraný. Tři týpci, respektive teda Royal Blood jsou dva týpci, ale měli tam ještě klávesáka. Takže ono se tam toho jako nic moc nějak extra nedělo. Až mi přišlo chvilkama, že to je spíš jenom koncert, hlavně koncert pro fanoušky Royal Blood a pro nezaujatýho člověka, jako jsem třeba já, který tam přišel se podívat, o co vlastně teda jde, tak to nemá šanci úplně nějak jako extra chytnout. Samozřejmě, jasně, znám takový ty největší hity, nebo třeba novinku Honey Brains a podobně, ale já nevím, prostě jako za celý Rock for People jsem tam viděl víc lepších koncertů. Nicméně na Royal Blood bylo narváno, takže já jsem si odfotil a odtočil svoje tři písničky a mohl jsem jít spokojeně pryč a tentokrát se jí podívat zase na stage Petra Svobody a to tentokrát na koncert Sofiana Medžmedže. Hele, úplně upřímně, na Sofiana jsem se šel podívat jenom z toho titulu, že na bicí mu tam hraje Peťa Hataš, což je můj kamarád a bývalý spoluhráč z kapely. No ale já jsem vlastně nikdy Sofianovou tvorbu neslyšel, nevěděl jsem, co mám od toho čekat, jestli to třeba nebude hip-hop nebo něco podobného. A ne, on je to takový pop-rock. Je to víc hudba pro holky. Pro boha, nechci nikoho urazit, ale je to prostě taky jako sladoučký, že jo, všechno tohoto. Ale ty bláho, perfektně odehraný, má to drive, má to šťávu a prostě to svoje obecenstvo a posluchače si to najde. A nebyly to jenom posluchačky, kteří se přišli na Sofiana podívat na Rock for People. Takže jo, určitě super, bylo to velice dobře odehraný. Já jsem byl příjemně překvapený a určitě až budu mít možnost, tak si na nějaký koncert tady v Praze v klubu zajdu, určitě jo. No já jsem si dal vlastně takovou štafetku, protože jsem šel na Royal Blood, rychle jsem přeběhl na stage Petra Svobody na Sofiana Medžmedže a honem rychle jsem přebíhal na další koncert a to sice na ČT Art Stage, kde hráli Lighthouse Keeper. Tuhletu kapelu mám moc rád, znám je od úplného začátku, ještě když byli v plenkách vlastně. Viděl jsem jejich úplně první koncert v Cross klubu v rámci Halloweenu v Crossu a pak ještě teda samozřejmě několikrát. No a teďka nejenom díky covidu jsem je strašně dlouho neviděl. Od té doby kluci stihli vydat plnohodnotnou desku a určitě se vyhrát, protože ty bláho, ten jejich koncert, to bylo něco neuvěřitelného, to bylo fakt skvělý. A pokud máte rádi takovej ten emo post-hardcore, dejme tomu, a la kapely typu Tusha Moore nebo La Dispute a podobný, tak neváhejte na Lighthouse Keeper si určitě zajděte, protože to bylo fakt skvělý. Přišlo je podpořit i dost lidí na to, že se kryli právě s headlinerma Royal Blood a jsem za to hrozně rád, protože na klucích šla cejtit ta pozitivní nálada, to, jak se jim ta energie vrací. Takže ježišmarja, strašně rád to vidím, když vy, fanoušci, podporujete lokální scénu a tuzemský kapely. Bylo to fakt super. Lighthouse Keeper 10 z 10, co 10 z 10, 15 z 10, nebudu se vůbec zostýchat, 15 z 10, tady jen tak plácnu. A poslední kapela večera, kterou jsem viděl, byly Vorgasm. Trošku jsem se bál do toho fotopitu vůbec jít, protože jsem měl na sobě tričko Sleep Token, jenom tak, abyste věděli, o co se jedná. Před rokem nebo dvouma probíhalo Heavy Music Awards v Británii, bylo to streamovaný na Twitchi, měli tam vystoupit Sleep Token, před něma vystupovala ještě jedna kapela, kde měli na hostování právě zpěvačku z Vorgasm. Co se stalo, bylo to, že zpěvačka vletěla při jedné písničce na pódium, měla jenom lepící páskou přilepený bradavky na prsou, no a vzhledem k tomu, že Twitch má velice přísný komunitní pravidla na nahotu a celkově sexualizaci, tak celý ten stream padl. A to úplně všude. Takže už nebyl nikde streamovaný a po tady tý kapela potom o tom vystoupení měli vystoupit právě Sleep Token.
Takže nikdo to neviděl, kromě teda lidí, kteří byli přímo na místě. Na tom streamu čekalo, nebál bych se říct, několik tisíc fanoušků Sleep Token, aby právě viděli ten jejich koncert. No a v Orgasm teda potom dostali docela slušnou bídu. Nicméně to se stalo před nějakou dobou, tak vzpomněl jsem si na to teda, až když jsem přišel do toho fotopitu před tím pódiem a nakonec se teda nic nestalo, nikdo si nevšiml, že tohleto tričko mám, zaplať pán Bůh. Nicméně, bylo to poprvé, co jsem Orgasm viděl a zase, vůbec nic jsem od toho nečekal a zůstal jsem stát s otevřenou hubou, protože, dobrý, jedna věc je ta, že tam běhá holčina dost stroze oděná, je to sexy, vypadá to hezky, ale od toho se pojďme odprostit, jako i hudebně a celkově tím projevem jako takovým, to bylo fakt výborný. Takže já se velice těším na koncert Limp Bizkit, který proběhne zanedlouho ve Fóru Karlín, tuším, nebo v O2 aréně, teď nechci úplně kecat, ale vím, že to prostě tady v Praze bude zanedlouho, kde s nimi právě Orgasm budou hrát, kde jim budou předskakovat. Takže pokud tuhle tu kapelu neznáte, tak určitě doporučuji poslechnout si a zajděte si na ně, když tady budou spolu s Limp Bizkit. Takový byl teda druhý den. Vlastně veškerý, nebo aspoň co jsem si vědom, tak veškerý neduhy, který během prvního dne byly na Rock for People, tak zmizely. Objevilo se víc vody, byly čistší tojky, takže všechno v pohodě. Musím vypíchnout taky snahu pořadatelů, organizátorů, protože ráno druhýho dne tak byly hlášený velký bouřky a déšť, takže hnedka vlastně během rána a dopoledne tak na sociálních sítích a v aplikaci Rock for People vyskakovalo upozornění, aby jsme sundali party stany, aby jsme si vzali pláštěnky, aby jsme prostě dávali bacha a tak dále a tak dále. No, zapať pán Bůh, zapršelo trošku během dvou hodin a to bylo vlastně všechno. To dost pomohlo, protože se aspoň usadil prach, trošku se vyčistil vzduch a snížila teplota, takže potom bylo krásně. No a to bylo tak nějak jako asi to jediný nejdůležitější, co se za ten druhý den stalo. No a my se pomalu jistě pojďme vrhnout na třetí den, kdy jsem nestihl úplně tolik kapel, jako jsem původně chtěl, protože a poněvadž jsem na Rock for People jel s tím, že jsem tam zabukoval jednu kapelu a evidentně se z té kapely stal takový černý Petr celého festivalu. Tou kapelou byly Severals, který byly třikrát přesunutý. Původně měli hrát druhý den, přesunuli se na třetí den, na ten třetí den se přesunuli na jeden čas a z toho jednoho času se nakonec přesunuli na druhý čas. Nebyla to vina vlastně kohokoliv. Jednalo se o to, že spousta zahraničních kapel měla dost problémů s tím vůbec se na festival dostat. Zrušený lety, přeložený lety, ztracený zavazadla a tak dále a tak dále. Jen tak namátkou, nemohli kvůli tomu vystoupit třeba One Step Closer, tak nějak polovičně díky tomu vystoupili Stickman Project, který přišli vlastně o svoje zavazadla, takže měli jenom DJský set. Říkám, tohleto je jenom namátkou, co si vzpomínám, co jsem tam slyšel vlastně, jako co se těm kapelám děje. Takže tohleto nebyla ani vina pořadatelů a jasně, kluci trošku skřípali zubama, kluci ze Severals, ale nakonec to dopadlo dobře. Odehrál se koncert a k němu se ještě dostaneme samozřejmě. První kapela ale třetího dne, kterou jsem viděl, tak byly Mad Rabbits, což jsou kluci, se kterýma se taky dobře znám a musím říct, že s první kapelou toho dne, nebo respektive první nejtvrdší kapelou toho dne, toho třetího dne se poprali velice dobře. Zase, nebylo tam absolutně tomu, co vytknout, narvali do lidí úplně nesmyslný množství energie, přece jenom je to mladý hardcore, takže fakt jako špičkový. A i na tenhle ten festival se to hodí. To je přesně ono, co mám na Rock for People nejradši. Ta různorodost žánrů a těch kapel, který tam vlastně vystupují. Takže za mě Mad Rabbits 10 z 10. No a pak, až jsem viděl právě kýžený Severals, který jsem říkal, že byl několikrát překládaný, ale nakonec dopadlo to dobře, kluci svůj set odehráli, měli trošičku technické problémy kvůli absenci zvukovky, aby se to nemlátilo s koncertem Ivana Mládka, který jsem teda bohužel neviděl, protože jsem byl na rozhovoru. Nicméně, Severals opět, neviděl jsem je hrozně dlouho a jsem strašně rád, že jsem s nima mohl bejt i na tom pódiu a natáčet jim nějaký videa a další, protože můžete očekávat ještě letos jejich novou desku. Zatím vydali 4 singly z té nové desky. Špička prostě. Hele, jedna z nejlepších moderních metalových kapel, džentovejch,
já nevím, dejte tomu jakýkoliv žánr chcete, jakýkoliv přídavek. Fakt prostě Severaos se vyšplhali hrozně vysoko a doufám a přeju klukům, aby se jim dařilo co nejvíc i po další léta. Nicméně ze stage Petra Svobody jsem se honem rychle přesunul na stage Komerční banky, kde vystoupili Yumi at Six. Yumi at Six jsem taky viděl poprvé na Aerodromu 2018, kde mě dost překvapili, hlavně svým energickým projevem a tím, jaká drzá rocková show to byla. Takže jsem si říkal, hele, jo, to musím vidět i teďka, nesklamali. Bylo to zase skvělý. Nevydržel jsem teda bohužel celý koncert, přišlo mi to trošku méně drzý, než když jsem je viděl poprvé, ale stejně to bylo perfektní. Takže pokud jste fanoušci britského roku, tak určitě si Yumi at Six nenechte ujít a můžete se taky těšit na rozhovor s nima tady na našem YouTubeovém kanálu. Další kapelu, kterou jsem pro vás natočil, jsou Haktivist. Mezi Yumi at Six a Haktivist byl hodně velký časový prostoj. Proč? Protože jsem se šel kouknout na kapelu Dope DOD, která ale není úplně naše cílovka, je to přece jenom hororcore, rap, takže jsem je ani netočil, ale kdyby náhodou byli výborní, bylo to fakt moc dobrý. Nicméně zpátky k Haktivist. To je kapela, kterou si pamatuju už léta zpátky, hrajou progresivní metal djent spolu s rapem a dlouho jsem je neviděl, byl jsem na ně hrozně zvědavý. Největší zklamání, který přišlo hnedka z kraje, bylo to, že vystupují bez bubeníka. Hrozně divný. Jako dobrý vystoupit bez kytary, bez basy, OK, ale bez bubeníka, ty bláho, úplně mi to jako nesvědčilo. No, nicméně, show dobrá, hrozně moc energie, bylo to velice dobře odehraný, ale když jsem je viděl poprvé, což už je hodně let zpátky, tak to bylo lepší. Neodcházel jsem úplně nadšenej, dávám tomu tak příjemnou 7/10. Každopádně po 3 až 4 písničkách, tuším, jsem se přesunul do Evropa 2 šapita, kde vystupovala Holly Humberstone. Vůbec jsem nevěděl, do čeho jdu, jenom jsem věděl, že to je mladá písničkářka. V aplikaci na Rock for People bylo napsaný indie rock, tak jsem si říkal, jo, super, to je žánr, který mám rád. Byl jsem trošku rozčarovaný, když jsem na ten koncert přišel, protože jsem se cítil jako na X-Factoru nebo na Superstar, na jaký je podobný soutěži. Holčina s kytarou, bubenice a bylo to, jak kdybyste to vytrhli odněkaď z Texasu, z nějaký stodoly, kde je taková ta místní městská nebo vesnická tancovačka. Dal jsem si jednu písničku, stačilo mi to, šel jsem dál. Nebylo to prostě úplně pro mě, mohlo to být třeba dobrý, ale možná to dělalo i to, že jsem odcházel z těch Haktivist. Přece jenom jdete z metalového koncertu na něco takhle jemného, tak asi jsem neudělal úplně dobře, nebylo to prostě to pravý ořechový. Málem bych zapomněl zmínit kluky z Atavists. Atavists. Byl jsem trošku v šoku, když jsem potkal Adama Krofiana, zpěváka a kytaristu právě Atavists, který vycházel z VIP baru a měl na sobě límec. Tak jsem si říkal, ty bláho, co se děje, ale ještě jsem ho nezastavil, nebavili jsme se spolu, počkal jsem prostě, až budu mít po koncertě a že se ho na to zeptám. On odehrál ten koncert i s tím límcem. Co bylo zvláštní, bylo, že měli dokonce zpěváka. Dal jsem si 5 a 5 dohromady a říkal jsem si, dobrý, tak Krof asi nehnul jenom s krkem, ale má asi něco i s hlasivkama, proto mají právě toho zpěváka. Střih na večer, kdy jsem se s Adamem Krofianem potkal v backstage a ano, vysvětlil mi to, vyhřezlý plotinky, jedna mu protrhla hlasivky. Nebojte, uzdraví se, ale proto měli toho zpěváka. Nicméně koncert i tak skvělej, 10 z 10. The Atavists nikdy nesklamou. Výborná show, výborný koncert. Když jsme ještě u těch českých kapel, tak rovnou na stage Petra Svobody zůstaneme, protože tam jsem viděl ještě další tuzemskou kapelu, a to sice Vanuatu. Vanuatu je kapela, která mě obchází hrozně dlouho a kterou ale i přesto hrozně dlouho znám a hrozně dlouho jsem je chtěl vidět. Tohle byl jejich první koncert, který jsem viděl. A musím říct, že super. Pokud máte rádi takový blues rock, dejme tomu, a la třeba Dan Barta a Illustratosféra, tak Vanuatu je určitě kapela pro vás. Mimochodem se skvělým zpěvákem Jenikem, který tam zpívá, musím říct, že se náramně bavil a bylo to fakt hrozně super. Takže jo, za mě prostě špička. No a samozřejmě Zlatý hřeb večera, největší kapela dne 3. A to sice Fallout Boy. Na Fallout Boy čekalo mraky lidí. No tak jsem se vedral dopředu, abych si zaujmul místo ve fotopitu a udělal nějaký hezký záběry, což se tak nějak povedlo. Nicméně nečekal jsem,
že Fallout Boy začnou hrát a holčiny v prvních řadách, nebo ne přímo úplně v prvních řadách, ale tak nějak jako blíž k tomu pódiu, začnou omdlívat, protože Fallout Boy začaly hrát. Ty bláho, tohle to si pamatuju tak před 15 lety, možná 16, když jsem tady v Praze poprvé viděl My Chemical Romance. Ty bláho, jako, to jsem nevěděl, že ještě vůbec jako existuje, aby lidi byli tak hotoví z koncertu. Nicméně, Fallout Boy jako takový. Představte si továrnu na rohlíky. Jak vám jede ten běžící pás, rohlík za rohlíkem, tak místo rohlíku si dosaďte písničky Fallout Boy a takový byl celý koncert. Nezachránili to ani ohně, nezachránilo to ani velký pódium. Byla to hrozná nuda, ale hrozná. Nehledě na to, že to šlo vidět i na kapele. Kapela přišla, odehrála si, co potřebovala a šla do prdele. Tohle to nejsou koncerty velkých kapel, který chci vidět. Takhle nudný koncert nemají ani Kiss. Co jsem to řekl, že jo? Ne, hele, fakt prostě Fallout Boy, ne, jako ty bláho. Po tomhle tom koncertě jsem začal mít strach z toho, co uvidím na Green Day. Protože, jasně, Fallout Boy tady taky nehrajou jakože dvakrát do roka. Tak jsem si říkal, a mohli se víc snažit. Nemuseli dělat takový ofuky, když fanoušci řvali o přídavek. Stejně by tam přišli, oni to prostě na tom setlistu mají. Ne. Určitě byly na Rock for People lepší koncerty. Každopádně tohle to byl den třetí, únava značná, počet vypitejch drinků nic moc oproti ostatním Rock for People, protože oproti ostatním ročníkům Rock for People, protože tady na tomhle jsem výhradně byl pracovně. Chci ale poděkovat stánku s pivem Corona, kde jsem objevil výborný gin drink, respektive Corona a gin, který se jmenoval, tuším, že buď to Corona Sunrise nebo Corona Sunset, jedno z toho. Já jsem ho přejmenoval na drink Au, protože ráno to bylo trošku bolavý. Ale drink výborný, takže určitě doporučuju. No a je tu poslední den, den čtvrtý na Rock for People. Já jsem vlastně polovinu, nebo ne ani tak polovinu, ale tak dejme tomu čtvrtku, více než čtvrtku posledního dne skračoval, protože jsem musel přejet do Červeného Kostelce odehrát svůj koncert na festivalu Metal Gate Czech Death Fest, čímž zdravím kapelu Tordhary a děkuju ještě jednou za pozvání. A potom, co jsem se vrátil zpátky, tak bylo tak nesnesitelný horko, že jsem to prostě vzdal a řekl jsem, že na první kapelu, kterou půjdu, budou až Employed to Serve, který hráli až v 7 večer. Ještě předtím jsem měl jeden rozhovor, který můžete taky brzo očekávat na našem YouTube, a teď už se vrhneme právě na zmíněný Employed to Serve. Na ně jsem byl velice zvědavý, protože se o nich začalo mluvit jako o nejtvrdší kapele, která kdy hrála na Rock for People. Tenhle ten titul jsem držel doteďka já se svojí kapelou, Horrible Creatures, a no, jestli byli Employed to Serve tvrdší než my, je diskutabilní, rozhodně, ale byl to výborný koncert. Jestli znáte třeba kapelu Venom Prison, tak tohle je taková stravitelnější verze trošku. Určitě doporučuju si je poslechnout, rozhodně pokud máte rádi metal s frontwoman za mikrofonem. A jo, prostě fakt dobrá dávka crust hardcoreu. Skvělý, 10 z 10. Dalším velmi očekávaným koncertem byl koncert kapely Weezer, která vlastně přijela spolu s Green Day a s Fallout Boy. Mně Weezer nic moc neříká. Ty přední řady, které byly u velký stage na komerční bance, tak se evidentně dost bavili. Z toho, co jsem slyšel od ostatních, kteří stáli víc vzadu, tak z toho úplně zas tak extra hotoví nebyli. Byť tu Weezer byli snad po první možná, nebo po nevím, nějaký nesmyslně dlouhý době, tak to nebyl úplně jeden z těch jako nej koncertů, který se odehrál na Rock for People. Nicméně, Weezer byli velmi očekávanou kapelou, našlo si to svoji fanouškovskou základnu, evidentně ne malou, protože u té velké stage se přece jenom narvalo tak nějak, dejme tomu třeba 15 000 lidí, takže jo, myslím si, že neobjektivně, možná i objektivně, to byl asi dobrý koncert. Nic moc extra pro mě, ale pojďme dál. Dalším koncertem, který jsem viděl, bylo vystoupení kapely Hopes Die Last. Tahle ta kapela je u mě zapsaná od roku 2010,
Jo, tuším, že od roku 2010, kdy byl takový ten největší propuk žánru metalcore, post-hardcore a tak dále a tak dále. Hope's Die Last byly jedna z těch kapel, který vlastně dominovali těm patkám, že jo, a tvrdým breakdownům a krabení na pódiu a podobně. Spousta lidí se nechala jejich název vytetovat tady na hrudník, to byl ten král moderní, tak jsem říkal, hele, z nostalgie se půjdu podívat. Ty bláho! Jo, dobrý, fungovalo to prostě, to vůbec nebyla špatně odvedená nostalgie. Velice dobře jsem se bavil, velice dobře odehraný koncert, vypadalo to hezky, takže jo, já doufám, že to klukům bude šlapat teďka po tom reunionu dál, dokonce jsem koukal, že vydali nějaký nový single, takže budu držet palce, aby se tady ukázali zase brzo znova a... Jo, ježišmarja, proč ne? Další velmi očekávaný koncert bylo vystoupení kapely Sum 41. Zase, Sum 41 jsem viděl teďka už asi po druhý nebo po třetí. A ty bláho! Bouchla mi z toho hlava. Výborný. Špička. Oproti Weezer například byly Sum 41 úplně špičkový. A můžu říct, že jestli se nepletu, tak Sum 41 docela dost přitvrdili teda, což mě baví. Mě to baví hrozně, že jo. Měli krásně udělanou stage. Jejich vystupování na té stage bylo taky perfektní. Zpěvák vypadá daleko líp, než vypadal před nějakou dobou. Dost se spravil, myšleno v dobrým. No a já tomu fakt prostě nemám co vytknout. Zase dávám 10 z 10. Co 10 z 10? Ty, a těm Sum 41 dávám 41 z 10. A když jsem potom tak nějak zpětně hodnotil vystoupení všech těch kapel, ať už v rámci nějakého přátelského kroužku nebo s cizíma lidma, tak dost lidí mi říkalo, že Sum 41 je jedna z nejlepších kapel, nebo to bylo jedno z nejlepších vystoupení, které vlastně proběhlo na letošním Rock for People, takže výborný. Moc krát díky. No a honem rychle jsem se přesunul taky na stage Petra Svobody, kde zahrála česko-britská kapela Nature Trip. Kluci tady vystupovali poprvé, pokud se nepletu, a pokud zase máte rádi takovej ten britský pop-punk, trošičku místama zasněný, tak Nature Trip je přesně kapela pro vás. Výborný vystoupení, nebylo tam vlastně jako co moc vyzdvihnout, ale ani moc co podkopat. Takže musím říct, že to bylo fakt dobrý a pokud tuhletu kapelu znáte a i pokud ji neznáte, tak se určitě na ně zajděte podívat do Paláce Akropolis, kde tuším, že v září budou mít svůj koncert. No a jestli se nepletu a pokud si to pamatuju dobře, tak chvilku po Nature Trip začali hrát Green Day. Na ty samozřejmě čekal úplně každý. Na Green Day se opravdu přišlo podívat těch 35 tisíc lidí, kteří na Rock for People přijeli. Masakr. To jsem prostě za poslední 3 roky neměl šanci kdekoliv zažít, jo, jako ty bláho. Našel se pár jedinců, který samozřejmě na koncert Green Day nešli, ani já tam nebyl úplně od začátku a musel jsem si dát chvilku odpočinek, protože přece jenom ten 4. den už byl dost náročný, počasí, únava z běhání a tak dále, teď ta životospráva na tom festivalu taky není nějak extra valná. Nicméně jsem Green Day slyšel aspoň z dálky a tam nebyla jediná věc špatně, jako prostě. Jo, dobrý, správně poznamenal můj kamarád, se kterým jsem se potkal ve VIP baru, že Green Day jsou od desky American Idiot vlastně americký kabáti. Přemýšlím, jestli jsem to měl vůbec říkat nahlas, ale čertovem. Každopádně šel jsem se teda podívat asi od půlky vystoupení Green Day na to, jak to tam vypadá a jak se s tím kluci perou. A přišel jsem akorát v ten moment, kdy Billy Joel předával kytaru nějaký holčině. To jsem říkal, OK, dobře, vzal si ji na pódium, na tom s těma odehrála jednu písničku, dal jí takhle kytaru, nazdar. Skvělý, byly ohňostroje, bylo všechno. A hlavně, dobrý, ať si o Green Day myslíme, co chceme. Jestli jsou to americký kabáti, nebo já nevím co. Tak třeba na rozdíl od Fall Boy, tak šlo vidět, že to tu kapelu baví. A to je prostě to hlavní. Takže bylo to odehraný fakt skvěle a na to čekal celý festival. Jakmile skončili Green Day, tak trošičku pomyslně skončil i celý Rock for People. Ne, ale pro mě. Já jsem se šel totiž podívat ještě na koncert kapely Fall from Everest, což jsou taky mý známí kamarádi. Ti hráli na stage Petra Svobody a ještě asi, no nechci kecat, 15 minut se křížili právě s Green Day, tak jsem si říkal, chudáci kluci, ale tak snad se na tom nebudou mít úplně prázdno. Neměli. Neměli, jasně, že ne. Fall from Everest už se dostali do toho stádia, kdy na svoje jméno přitáhnou ty lidi. Takže úplně super, výborná show, nová světelná show, poprvé jsem viděl s novým bubeníkem. Hele, no,
takhle, měli tam hosty, taky super, a musím říct, že ne, prostě jako Fall From Everest je výborná kapela. Pokud máte rádi, no, jak bych je zaškatulkoval? Já asi škatulkovat nebudu, prostě si je puste. Nicméně Green Day nebyla jediná kapela, se kterou se Fall From Everest křížili. Ke konci jejich vystoupení, tak naproti v Evropa 2 Chapito začali hrát Highly Suspect. Moje děsně oblíbená kapela, když tu hráli poprvé v Lucerna Music Baru, tak po jejich koncertě jsem pozor řekl, že tohle to je kapela, která mi připomíná Led Zeppelin. A to ať už svojí hudbou, anebo takovým tím rock'n'rollem, tím frackovstvím, to je úplně jedno čím, prostě ano, tohle jsem řekl. Jejich první dvě desky jsou nepřekonatelné. Naprosto skvělá záležitost. Spoustu lidem jsem říkal, hele, běžte se na ty Highly Suspect podívat. Já sám jsem zvažoval, jestli mám jít na koncert Highly Suspect do Evropa 2 Chapita, anebo na koncert Skin na ČT Art Stage do Chapita. Zůstal jsem na Highly Suspect a stalo se to nejhorší, co se vlastně stát mohlo. Protože na prvním koncertě v Lucerna Music Baru jsem byl, na druhém jsem nebyl a ten druhý byl prej špatný. Jejich zatím poslední deska MCID mě nějak extra nevzala a docela bych řekl, že to ani dobrá deska vlastně není. A on to nebyl ani dobrý koncert na tom Rock for People. Upřímně ne. Co víc bych tomu řekl? Já jsem prostě zklamaný, mrzí mě to a budu doufat, že se Highly Suspect zase nějakým způsobem dostanou do formy. Teďka vydali nový single, který mě taky nějak extra nechytil, tak doufám, že přijdou s deskou, která bude lepší a celkově se to zase začne dařit. Těžko říct. Každopádně jsem měl další část své bandy na právě Skint. No a Skint teda odehrála, nebo odehráli svůj koncert, ale asi s půlhodinovým zpožděním, protože vypadla elektřina. Ale i to se stává. No a konec čtvrtýho dne? Takže hurá se vyspat, zabalit stan a odjet zpátky domů. Celkově, co bych řekl o Rock for People? Tuším, nebo myslím si, že to byl nejlepší Rock for People, který zatím proběh. A myslím si, že taky zdaleka nejnáročnější. Hodně se vzpomínalo na Rock for People, na kterém proběhlo takový to malý tornádo, díky kterému nevystoupili Faith No More, který zbořilo vlastně jednu stage celou a odlítalo tam hromada stanů. Protože co se práce týče a vyčerpání, tak tenhle Rock for People byl srovnatelný právě s tím, kde bylo to tornádo. Nicméně, ježišmarja, o negativech se dá mluvit do nekonečna a do nekonečna. Já tady chci vyzvednout jedno hlavní pozitivum, a to je to, že ten Rock for People vůbec proběhl, protože doba je taková, jaká je, je to opravdu složitý, takže velký dík pořadatelům, velký dík Michalu Tomesovi, velký dík celému týmu, který zastřešoval všechny rozhovory, který si bral pod sebe novináře, velký dík týmu, který má na starosti booking, ať už českých nebo zahraničních kapel, velký dík prostě celému Rock for People. Byl to opravdu vydařený ročník a jasně i zpětně jsem slyšel potom nějaký negativa, ale ten tým toho festivalu o tom ví, moc dobře o tom ví a snaží se vylepšovat ty chyby, které byly vlastně teďka na tomhletom ročníku. Takže mě jediné, co zbývá říct, je to, že se uvidíme na Rock for People 2023. Budu se velice těšit, já vám děkuju každopádně za pozornost. Nechte mi palec, třeba nějaký komentář a podobně, jestli se vám tohleto video líbilo. No a na skle u dalšího dílu v kotli s Frankem. Čau!